chceli se právě podívat na takovou širší pohled, může se vám zdát, proč o tom hovoříme v souvislosti s eurozónou. No, protože eurozóna to je součást světa a to, co se odehrává v eurozóně, je právě odrazem toho, že země evropské prostě se často dívaly jenom na sebe, dívaly se na svůj komfort a zapomínaly, že žijou v globálním konkurenčním světě. A když se podíváte, tak ty zahraniční čistí dlužníci, které tady máme na tom obrázku, tam nalevo, to jsou právě rozvinuté země, které si nejenom investují do zahraničí, ale bohužel si obrovské částky půjčují. Na straně těch čistých věřitelů, kteří více investují do světa, tak vedle Japonska, tak z Evropy je opravdu jenom Německo, které sice má velké zahraniční dluhy, ale ještě větší pozitivní částky. A pak už je tady jenom na ropu bohaté Norsko a Švýcarsko, kam si lidé vkládají peníze. Takže když se podíváte na ten pohled těch čistých zahraničních vlastně věřitelů, tak tam jsou skutečně převážně země, které ať už díky zdrojům bohatým, nebo díky své konkurenceschopnosti, jako to je v Číně, Čína žádné významné zdroje nemá, tak jsou v tuto chvíli významnými věřiteli. Chtěl bych začít tím, že Řecko eurozóna je zástupný i reálný problém najednou, což je takové zajímavé. Protože Řecko má skutečně problémy, Řecko spáchalo nepochybně mnoho hříchů, kterých je daleko delší řada, než je ve sdělovacích prostředcích sdělováno. Snaha řešit problémy je taky minimální. Eurozóna má skutečně problém. Nepochybně některé věci dramatizuje. A možná, kdyby ta eurozóna v tuto chvíli neexistovala, kdyby se některé problémy řešily snáze. Vidíme to například na srovnání některých, řekněme, jižních evropských zemí a Spojeného království. Když se podíváte na fiskální výkony Spojeného království, tak zjistíte, že nejsou daleko od řeckých. Přesto však Spojené království není ve velkých problémech, aspoň zatím, protože pilně tiskne peníze. A co je také ještě strašně důležité, má tam tu londýnskou City, která taky kontroluje názor, co je třeba si o které zemi myslet. Ano, a přece si nebudeme vyvolávat nepokoje tam, kde bydlíme sociální. Tak. Skutečné příčiny současné světové a finanční krize a v tomto zakrývá ten příliš velký důraz na Řecko a příliš velký důraz na eurozónu. Teď jsou tyhle ty tři naprosto zásadní, které jsou tady uvedeny a které by jako mizí pod těmi neustálými zprávami, jak jsme zásobováni poslední 3 roky, že zasedá nějaký krizový summit a pořád řeší, jestli půjčit Řecku a za jakých podmínek případně nějakým jiným zemím. Především to, v čem je problém, my nemáme žádnou druhou krizi. Ta krize je pořád jedna a ta samá. Akorát po tom prvním kolese byla velká snaha zakopat problémy pod koberec a částečně se to podařilo. Teď pouze pokračuje druhé kolo té krize. A ty příčiny jsou jaksi poměrně hodně hluboké. Je to stále větší příjmová a majetková nerovnost. Což samozřejmě příjmová a majetková nerovnost rozvrací klasické západní demokracie sama o sobě, protože lidé v minulosti byli přesvědčováni, že je třeba spolupracovat, je třeba se vyhnout jakýmkoliv konfliktům a už zejména těm třídním, protože když se bude spolupracovat, ekonomiky porostou a všem se povede lépe. Možná někomu víc, někomu míň, ale všichni na tom vydělají. Podívejme se tak na ten deleveraging v eurozóně a v Evropě a jak tady je reálný, jak bude nebezpečný a co z toho vzejde. A mám tady pár základních informací. Za prvé, ten deleveraging je každopádně naprosto nezbytný a přirozený, neboť jednoduše v řadě zemí bankovní sektory a nejenom bankovní sektory prostě hypertrofovaly. Takže když se podíváte na ten obrázek, tak vidíte, že v tom kroužku je někde Česká republika, jsou to aktiva bank nebo úvěry bank na hlavu. A skutečně oproti některým evropským zemím jsme naprostým trpaslíkem.
Konec konců stejnou věc byste viděli potom, i pokud byste to vyjádřili směrem oproti HDP. Dále další zpráva je, že ten deleveraging v eurozóně nebo v Evropě je primárně na začátku a že to, co přijde nástup a to špatné, co s tím možná bude spojeno, tak to teprve nastane. Když se podíváte, zejména ta modrá čára, to je vývoj aktiv v evropském bankovním sektoru, tak v podstatě ta aktiva v průběhu krize rostou pomaleji, ale stále rostou. Stejně tak rostou celkové úvěry, to je ta červená čára. A jenom pro informaci vidíte, že ta diskuze o Řecku je o diskuzí o 1% aktiv, tedy o skutečně zástupném problému. Dále je zajímavé to, že když srovnáte Británii, jejich bankovní sektor a eurozónu, bankovní sektor eurozóny, tak vidíte, že Británii, jakkoliv ten trend byl před krizí prakticky shodný, tak nastal deleveraging už a vlastně úvěry privátnímu sektoru výrazně poklesly, zatímco eurozóna prostě jede pořád nahoru. No a ještě bych to dokumentoval několika čísly. Celková bilance bank eurozóny je 33 tisíc miliard eur, to je 350% HDP. V Česku je to jenom 120% HDP, jinými slovy, ten náš sektor bankovní je třetinový. Z toho se každopádně z toho eurozóny se dá kam klesat, tedy určitě. Jo? Dále úvěry privátnímu sektoru u nás představují 44% bilance bank, zatímco úvěry privátnímu sektoru v eurozóně pouze 33%. Jinými slovy, ty evropské banky, respektive banky v eurozóně mají v bilancích všechno možné a nemožné a nemají tam za tolik úvěrů privátnímu sektoru. Takže závěr asi kam směřujeme? Směřujeme určitě k nějakému restartu, to si myslím, že to tak je. Každopádně deleveraging v eurozóně bude nezbytným procesem a přirozeným procesem. Je to ta, skutečně bude to ta, nejspíše ta destrukce kreativní, která by měla nastat. Je to teprve na počátku, budeme s tím konfrontováni v dalších letech. Bohužel deleveraging může probíhat dvěma směry, buď tím dobrým, to je skutečně ořezání těch podivných aktivit, které komerčním bankám nepřísluší, prostě spekulativní deriváty nebo různé produkty, kterým ti bankéři, kteří kupovali, vůbec nerozumí. Ale samozřejmě také to může být ten špatný deleveraging, kdy z nějakých důvodů prostě hold přestanou banky půjčovat privátnímu sektoru a první, kdo je na řadě, je samozřejmě sektor malých a středních podniků. Teď mi dovolte, abych se vrátil k dluhopisům, protože to je teďka vlastně ten nejzajímavější instrument a přes ten nejlépe ty finanční trhy hodnotí ty jednotlivé státy. Tři slajdy. První slajd Německo. Tak zaprvé podívejme se, jak klesají, v podstatě můžeme tam proložit regresní přímku, jakým způsobem klesají výnosy německých dluhopisů a včera 1,785. Či to si promítněme k té 7% psychologické hranici, jak jsme daleko. Promítněme si to, jak jsme daleko od řeckých dluhopisů, uvidíme za malou chvíli. Promítněme si to, že jsme i relativně daleko samozřejmě od našich dluhopisů, či to referenční číslo pro Českou republiku, řekněme 3,6%, pro Francii řekněme 3,2%, něco takového. A Spojené státy taky po 2%, překvapivě, ale to je přece stejný scénář. Ta ECB se začala chovat jako Fed, čili po změně, můžeme to říci, odešel Trichet, nastoupil Draghi, není to samozřejmě tak jednoduché, ale nějaká pravda určitě na tom to bude. Spojené státy včera 1,965, či oba jsou po 2%. Samozřejmě ve Spojených státech se sehrála následující hra. Fed začal prodávat krátkodobé a za ně nakupoval dlouhodobé, ty deseti a více leté, čímž samozřejmě, když prodával krátkodobé, tak stlačoval jejich cenu, zvyšoval výnos, protože to jde proti sobě a na tom dlouhém konci výnosové křivky se to dělo přesně obráceně. Či nákupem těch desetiletých dluhopisů tlačil jejich cenu nahoru a tím pádem tlačil jejich výnos dolů až po ty 2%. Ale to je situace. Tito dva klíčoví hráči světové ekonomiky mají prostě výnosy svých dluhopisů desetiletých po 2%. No a teďka se podívejme, kde je má Řecko. No tak samozřejmě ještě je dobré se podívat, že Řecko mělo ještě vlastně v roce 2008 výnosy dluhopisů na úrovni 5%. Nic se nedělo.
Samozřejmě už tam byl spread proti německým dluhopisům, ale přesně jak bylo vidět z jedné z těch předchozích prezentací, tak tam jsme viděli, že v době zavedení eura a krátce poté všechny ty výnosy byly vlastně stejné. Čili oni tam uměle skonvergovali, protože takový byl předpoklad, že skonvergují ti, ty finanční trhy tomu věřili. DS, pojištění dluhopisů. Tak stala se fantastická nebo kuriozní věc. Já nejdřív teda řeknu státy PIX, radši si je přečtěme, že ten graf tím, jak vylétlo Řecko, tak ty ostatní tam nejsou v tom měřítku vidět, ale když si to přečteme, no tak vidíme, že Španělsko má cenu CDS 407, či 4% čtěme, či platí 4% ročně za pojištění svých dluhopisů. Španělsko 4%, Irsko 6%, Itálie přibližně 3,8, či taky 4%, a Portugalsko 12%. Či i ty trhy mezi nimi rozlišují, tady pro nás řekněme si, že to, co je do 2%, za přistávající měřítku je v pořádku. Teď zase to zjednodušuju, jenom bychom měli nějaké měřítko. Podívejme se, kde je Norsko, 0,3%, Švédsko 0,5%, Dánsko 1,18% a tak dále. Možná ještě lépe to vynikne, když se podíváme na státy, které jsou nám tady úplně blízké. A já řeknu dva příklady, na kterých to bude fantasticky vidět. Dneska už padlo, že naše riziko do určité míry je nižší než riziko Francie. Nikoli z ratingu, protože oni mají 2A+, a my 2A-, takže tam je 2 body rozdíl, nebo 2 stupně rozdíl, ale z hlediska CDS to tak v podstatě je, protože to naše pojištění, tady vidíme, že stojí 1,19%, a pojištění slovenských dluhopisů, aby jsme si to porovnali, vždycky bylo na úrovni našeho, a vyšlo se to o 2-3 basis points, o 4, čili 0,0 nic. Teď, když se podíváme na Slovensko, a je to záležitost stará, řekněme, 2-3 měsíce, tak je 2,34, čili skoro přesně dvojnásobek. Ano? Čili jinými slovy, to je první důkaz toho, že finanční trhy znevýhodňují eurozónu jako celek, protože Slovensko je člen eurozóny a my nejsme. A pořád to bylo stejně a teď je to dvojnásobek na straně Slovenska. Druhý takový příklad, který tady možná nevyčteme, je ten, že Rumunsko má nižší cenu pojištění dluhopisů než Slovinsko. Čili Slovinsko, člen eurozóny, Rumunsko, země, která se nějakým způsobem rozvíjí, ale cena je nižší v případě Rumunska než v případě Slovenska. Zase samozřejmě ty finanční trhy perfektně ohodnotí žlutá čára je Maďarsko, takže podívejte se, že Maďarsko je nejvýš a pak postupujeme níž, čili čím níž, tím líp a naše čára je samozřejmě tam někde dole a je na úrovni 1,18. Čili, abych udělal závěr, protože pak směřujeme k těm dalším třem blokům, z hlediska hodnocení finančních trhů, jak rating, tak výnos dluhopisu, tak CDS činí v této chvíli z České republiky v úvozovkách tedy toho premianta. Nakolik si to zasloužíme nebo nezasloužíme, to nechtě otázka další diskuze a dalších bloků, ale je to tak. A systematicky ty členové eurozóny už proto, že jsou vlastně v té eurozóně, tak ty finanční trhy je vidí možná trošičku negativněji, než bychom čekali. Děkuji za pozornost.